2015 se do historie přerovského hokejového klubu rozhodně zapíše velkým písmem. Vždyť Zubři se po 17 letech ve druhé lize vrátili do druhé nejvyšší české soutěže, letos pojmenované VSM Liga. Ambice tak byly pro první rok skromné, a to hlavně se po náročném přechodu mezi profesionály udržet. Podzim však musel přerovským hokejovým příznivcům vykouzlit pořádný úsměv na tváři. Vždyť Zubři se po téměř 3/4 základní části drží mezi 14 prvoligovými celky na krásném 6. místě, zaručujícím přímý postup do play-off, a sestup je již nyní už téměř vyloučený. Velkou chuť Zubrů naposledy okusili České Budějovice, které minulé pondělí už po třetí odevzdali všechny body Hanákům. Šlo přitom o jejich jedinou prohru z 8 prosincových zápasů. A poslední řežbu roku 2015 nabídl ve středeční podvečer další atraktivní duel, tentokrát proti lídrovi tabulky Jágrovu Kladnu. Přerov byl favoritovi od začátku důstojným soupeřem, přesto to však byli hosté, kteří otevřeli skóre. V čase 13:34 udeřil se 36 góly nejlepší střelec soutěže Vítězslav Bílek a nenahrával mu nikdo jiný než nejlepší nahrávač s 50 asistencemi David Stach. Přerov následně několik obrovských šancí spálil, i tak ale nedlouho poté vyrovnání přece jen přišlo z hole Wagnera, jen se skvěle zorientoval před bránou a z otočky poslal kotout za Mensatorova záda. V prostřední části se znovu ujali vedení Rytíři, šťastnou tečí totiž za Řehořova záda nasměroval puk z Kuhraví. Přerov ale Středočechům nic nedaroval a v přesilovce udeřil po druhé, když našel Mrázek před bránou skvěle postaveného Pšurného. 4 minuty po začátku třetí části se dokonce domácí ujali vedení zásluhou Stoklasy. Jenže bohužel pro Zubry nejsou řeči o síle kladenské dvojice Stach Bílek jen planými povídačkami. Jejich spolupráce a druhý gól Bílka znamenal srovnání skóre na 4-4. Zápas už pomalu spěl do prodloužení, jenže necelých 2800 fanoušků muselo zkousnout tvrdý direkt. A stal za ním znovu Bílek, který 2 sekundy před závěrečnou sirénou zkompletoval hat-trick a zařídil tak, že všechny body poputují k Rytířům. Tak ten závěr, já zase musím říct, že to je hrůza tohle, když se stane, protože celý zápas je to takový vyrovnaný zápas. Myslím, že jsme občas i přehrávali a pak když to dopadne takhle, tak je to špatný, ale byla to naše chyba a musíme se z toho ponaučit. Po 2 měsících tak Přerov poprvé znovu okusil hořkost domácí porážky a 7. zápas ke své domácí vítězné sérii už nepřidal. O další body ale bojuje už dnes od 6 hodin proti 12. Benátkám nad Jizerou.